Do boxu už také Sagar číslo 6 se stáje Cajda Šrot s Evou Buriánkovou a zbývá devítka Rabbit Kausty. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu 20. Tattersall Smile, cena první kategorie na 1600 metrů odstartován, všech devět aktérů v kompaktním uskupení po startu do čela dostihu na koneckou occasion. Na druhé pozici začíná Šach Bandar, vedle něj je tam změšku třetí Heidi High, dopředu se snaží protlačit také Rabbit Kausty, dále pak ve středu pole favorizovaný Ignacius Reilly, za ním pak následuje Sagar společně s Like Magicem a pole uzavírající na Melandros. Aktéři jsou na konci protilehlé roviny a Caucasian, vítěz mostecké ceny jezdectví, je v čele dostihu o dvě délky před nejbližšími soupeři. Těmi jsou teď v této fázi dostihu Šach Bandar a Politikum, za nimi čtvrtá Heidi High. Na páté pozici následuje favorit Ignacius Reilly, vedle něj je tam pak Rabbit Kausty, dále následuje Sagar, Like Magic a Melandros vzadu. Aktéři jsou teď před točením do cílové roviny a Caucasian má stále náskok dvou tří délek na druhého Šach Bandara. Posledních 600 metrů jubilejní 20. Tattersall Smile, aktéři ve finiši, teď už pětistovka do cíle, Caucasian na bariéře stále v čele, na druhé pozici je tam středem dráhy Heidi High u bariéry, ale Šach Bandar, který akceleruje, dále potom Ignacius Reilly a Melandros ze zadu pole, nicméně přes Caucasian se teď snaží přejít Šach Bandar, dále útočí vnějškem Melandros a Ignacius Reilly, přichází i Sagar, Heidi High už jde jenom jedno tempo 200 do cíle, v čele Šach Bandar, ale z vnějšku je to Melandros. Za ním jde Ignacius Reilly a také Sagar má silnou koncovku v čele dostihu, ale stále Šach Bandar anebo Melandros. Šach Bandar těsně první před Melandrosem, třetí Sagar, na čtvrtém místě Ignacius Reilly a na pátém Caucasian. To byl doběh dnešního třetího dostihu 20. Tattersall Smile, dostihu, který skončil překvapivým doběhem, nejenom co se týká vítěze, ale na prvních třech místech Šach Bandar, Melandros, Sagar, koně, kteří tam rozhodně nebyli očekáváni, každopádně zatím neoficiálně vítězem při své české premiéře, kůň číslo 3, Šach Bandar a v jeho sedle Tomáš Lukášek. Prosím pozor, kůň číslo 5, Melandros, byl vybrán k antidopingové kontrole, ještě jednou opakuji, číslo 5, Melandros na dopingovou kontrolu.